Vítejte na přednášce o CDNK a o tom, jak si třeba nějakou z nich postavit a co vlastně taková CDNK je. Jako první prohlásím, že jsem z firmy, která vyrábí nějakou CDNku, ale budu se pokoušet ty věci, tady to berete jako takový disclaimer, že možná nějaké věci, co budu říkat, se budou stahovat konkrétně k tomu, jak to děláme my, ale pokusím se ty věci říkat dost obecně tak, jak to asi dělá většina CDNek. Možná první věc, co taková CDNka vlastně je a co taková CDNka dělá. Nebo vlastně, co znamená vůbec tady ta zkratka CDN a kde se s ní můžeme potkat. CDN je zkratka za Content Delivery Network, síť pro doručování obsahu nebo síť pro doručování dat. A je to přesně něco, co si pořídíte, pokud jste někdo, kdo provozuje nějakou službu, máte nějaké svoje servery, ale máte moc uživatelů a třeba byste nestíhali všem posílat jejich fotky, jejich videa, jejich obecně nějaký velký obsah. Tady třeba jako takový typický zákazník CDNky může být někdo, kdo třeba provozuje nějakou fotogalerii, ten obsah to samotný HTML zvládne naservírovat od sebe, ale už nezvládne odbavit ten trafik třeba 20 gigabit za sekundu těch samotných fotek, co chtějí stávat jednotlivý uživatelé. Nebo třeba další typický běžný zákazník je třeba firma jako Avast, která vyrábí antiviry a potřebuje distribuovat antivirové definice, to jsou nějaké třeba desítky až stovky megabajtů velké soubory, které třeba jednou za 3-4 dny chci distribuovat, aby se každý mohl stáhnout. A na to přesně nějaký použít nějakou síť pro dorušování dat. Případně pokud provozujete ještě další zajímavý příklad, provozujete třeba nějaký videoportál, kde taky máte spoustu takových videí. Prostě obecně, pokud potřebujete obsloužit hodně svých klientů, ale nemá to na to svoji vlastní infrastrukturu. Vlastně CDNka se nebo vlastně, že by to představili na nějakém obrázku, tak pokud tady mám nějaký internet, ve kterém žijí mý zákazníci, tady mám nějaký svůj malinkatý server u babičky v obýváku, který na té domácí lince zvládne odbavit třeba pár set megabit trafiku, pokud má babička velmi dobré připojení k internetu. A tak mezi svůj server a internet mezi moje zákazníky postavím nějakou CDNku, která má spoustu serverů. A v momentě, kdy nějaký zákazník chce třeba stáhnout fotku, nebo třeba jak může takové spojení vypadat, ukážem si takové dva typické příklady. Buď zákazník komunikuje čistě jenom s tou CDNkou, klient, budu se pokoušet odlišovat pojmy klient, což je jakoby ten uživatel, ten browser, který se skutečně připojuje k tomu obsahovat jakýkoliv, a zákazník, což je ten, kdo si tu CDNku objedná, kdo ji zaplatí, kdo vlastně využívá ty služby, aby to dorušoval svým zákazníkům. Tedy zákazník pro CDNku je tohle, zákazník pro tady toho, jsou pak lidi tady. Ale budeme říkat tím, co jsou tady klienti, a tady to je zákazník. A budu se pokoušet tady to názvo se jí držet, snad ho budu držet nějak správně. No, a takový první mod, jak se to může operovat, je, že všechno jde skrze CDNku. To znamená, že tady si nějaký Pepa Novákový, já bych se chtěl podívat tady na třeba web Alzy, tak udělá request, který skončí tady na nějakém z našich serverů. A je to request na to, že chce nějaký HTML soubor, třeba get index HTML. A my máme třeba nastaveno, že s tím souborem nemáme dělat nic, když ho máme jenom přeposlat, tak ten request přepošleme sem. Já přijdu odpověď.
teď vrátíme Pepovi Novákovi. K tomu se našte index HTML, nějaká domovská stránka Alzy. Na té stránce pak je spousta obrázků. A tak Pepův browser zase udělá to, že udělá spoustu requestů na každý obrázek, typicky jeden. Občas se třeba postručuje do jednoho spojení pomocí nějakých lepších vrstev HTTP, ale k tomu třeba zachytí technickým řešením. Ale tady se prostě vypálí spoustu requestů, že chce obrázek vrtačky, stanu a náušnic, nebo co to tak všechno prodávají na Alze. A to taky skončí tady na našich serverech. A tady už to začíná být trochu zajímavé. Tady je pak vidět, co vlastně ta CDN dělá, že to není jenom průtokový ohřívač, ale CDN většinou funguje jako takzvaná cacheující proxy. Proxy je to, že to prostě je přesně to, co jsme tady viděli, že ten request předá někam dál. To je proxy. A cacheující proxy je to, že věci, co chce hodně lidí, si u sebe uloží. Takže třeba tady, když přijde první požadavek na něco, co si ještě nikdo nikdy nestáhl, obrázek úplně nové vrtačky, která je tam teď zalistovaná na Alze asi 2 sekundy, tak ten request projde dál na ten zákaznický stroj, který to někde ze své databáze vrátí. No a my si to tady jako CDN, kterou stavíme, uložíme na našem serveru. Vrátíme to tady Pepovu browseru a když třeba pak, ať už Pepův browser nebo kdokoliv jiný, se ten stejný soubor znova, tak už ho máme uložený v cache a vrátíme ho rovnou z naší cache. V ideálním případě bychom, pokud bude fungovat takhle jako cacheující proxy, měli každý soubor od zákazníka stáhnout jenom jednou a potom na ty 10 000 requestů, co na to může přijít, třeba ty virové definice, co distribuje Avast, nebo podobný obsah, co chce spousta lidí po celé světě najednou, tak odpovídat už z té cache. Cacheující proxy. Ono to tak ideální většinou není. K nějakým zádrhelům se dostaneme potom později, co nás tam všechno může překvapit a co vlastně nás tam čeká za nástrahy. A tady je taky jako hezký obrázek jednoho z módů fungování CDNky. Druhý mod se vlastně od tady toho liší jenom v tom, že CDNka neservíruje úplně všechno. Že nějaký ten základní obsah, třeba nějaká APIčka, nebo ta index.html, tak stáhne Pepův browser normálně přímo z stroje toho zákazníka, z té Alzy. Tady budeme zneužívat zeleného mzáka. A v tom indexu HTML pak budou jako odkazy na obrázky uvedené adresy, třeba něco. Tady to si stáhne třeba z adresy alza.cz. A v tom HTML pak budou obrázky uvedené třeba pod adresou cdn.alza.cz. A tady ta doména už bude nasměrovaná tak, že povede na stroje CDN, co budujeme a kterou bude Alza využívat. Takže ten obsah, proč bychom jinak dělali jenom produktový ohřívač, tak jde přímo a obsah, který má smysl kešovat, jde skrze tu CDN a ideálně se kešuje. Pak ještě existuje spousta nějakých hybridních módů, nebo občas se s tím obsahem dělá něco jiného. A tady je takový ten úplný základ, jak si vlastně představit to, co taková úplně basic CDN může dělat. No a teď si pojďme nějak zrekapitulovat to, co jsme tady povídali na úplném úvodu. Proč si vlastně nějakou CDN chci pořídit jako zákazník? Už jsme tady zmínili, že to můžu dělat z důvodu, že nemám dostatečnou kapacitu na odbavení svého obsahu. Tady jsem měl dát nějakým hezkým slovem. Ne, tak
No jiný měl hezké slovo. Ale prostě... Sakra pomáhá linka. Prostě mám... hodně obsahu. A bambus internet. Což nemusí znamenat to, že máte svůj počítač u babičích v obýváku, ale si pořídíte jeden, dva nějaké servery, které si dáte do nějakého datacentra, kde jsou připojení třeba 1 až 10 gigabitovou linkou, to je takový dnešní standard malých serverů. Ale máte toho obsahu tolik, třeba pokud jste nějaká fotogalerie, nebo někdo, kdo servíruje spoustu video obsahu, kdo pak na internetu servíruje spoustu video obsahu. Ano, i pornostránky z velké části využívají služby nějakých CDNek, protože to je přesně někdo, kdo ještě nemá postavenou svoji vlastní síť serverů po celém světě, jako třeba Google s YouTubem, a nebo třeba Facebook se svými Facebookovými videí a ostatními věcmi, co Facebook provozuje, bo teď by se prostě už mělo říkat Meta. Ale pokud jste někdo, kdo je o kousek menší, ještě nemá takhle svoji přítomnost po celém světě, tak přesně použijte to, že něco nastavíte od sebe, ale chcete, aby ten velký obsah šel od někoho jiného. A proto si koupíte CDNku. Ten druhý důvod jsme vlastně už teďka nakousli tím, že ne všichni mají peníze na to, aby měli servery po celém světě. Ale přitom třeba můžete mít zákazníky po celém světě. Tam je krásnou ukázkou ten Avast, o kterém vlastně dokonce asi mohu prohlásit, že ho skutečně dodáváme my. To myslím není zákazník, který máme NDAčko podepsané. Tak Avast se servíruje od nás a to je přesně typ zákazníka, který má své klienty po celém světě a vlastně Antivir se používá všude. Ale svoje servery má jenom v Evropě. Takže jako na nějaký dotaz na APIčku to stačí. Tam se přežije, když ten dotaz na APIčko netrvá 20 milisekund, ale trvá třeba 180 milisekund, to se prostě přežije. Ale ta vzdálenost třeba z Ameriky do Evropy není jenom o latenci, že tam je dlouhá latence, ale i o tom, že ty linky mezi Amerikou a Evropou, nebo třeba mezi Evropou a Austrálií, tak mají jenom nějakou kapacitu. A je teda zbytečné tahat všechny obsah skrz ty linky a zbytečně uspávat, protože jednak tady ty linky jsou drahé. Typicky nějaký telko operátoři, co je vlastní, co vlastní ty podmořské kabely, tak si za přenosy skrz ně nechávají dosáhl vlastně platit. Taky se tím prostě nedá protlačit všechno a kdybych se tím pokoušel tlačit hodně věcí, tak bude docházet k nějakému packet lossu a vlastně budou bržet všichni. A proto se dělá to, že sice mám svoje servery jenom v Evropě, já se tady pokusím namalovat, dobře, to asi není, dobře, nebudu se pokoušet malovat mapu světa, na to asi nemám. Ale prohlásím, že tohle je Severní Amerika, tohle je Jižní Amerika, tohle je Evropa, tohle je Asie, tady je Afrika, tady je Austrálie. To vypadá skoro jako mapa. A mám svoje servery jenom tady v Evropě. A když někdo chce stahovat něco odsaď, tak je mnohem lepší, když ten lokální klient přistoupí na nějaký stroj CDN, který si to lokálně cacheuje. A tento poprvé stáhne tou pomalejší linkou z Evropy. Případně se tam zajistí, že už se tam ten soubor uloží předtím, než o ní zájem. A pak to tady pro ty lokální klienty běhá rychle. Navíc, pokud vlastně vy se odbavují lokálně, tak ty klienti mají nižší latenci, to znamená, že pokud ti třeba spoustu věcí, že si povíš, chci tady ten obrázek, potom se dostanu, si povíš o jiný, nebo chci to CSS-ko a v něm je definováno tady ta spousta obrázků a třeba jiných stylů, na který se to odkazuje, nějaký fonty a tak, tak chcete, aby tady ty roundtripy byly co možná nejkratší. Tady i ta latence má velký smysl, protože pokud takhle requestíte stránku, která se odkazuje na CSS-ko, které se odkazuje na obrázky, se odkazuje na fond se odkazuje na nějaký svoje verze, tak těch roundtripů tam třeba může být 5 na naštění nějakého jednoho webu. Chcete dělat ty roundtripy spíš
tady, než dělat takovýhle pomalý ROM typy až do Evropy. Tady ten druhý důvod, proč používat CDNku, je, že nemám servery po celém světě, ale mám zákazníky po celém světě. A ten třetí důvod, co mi tak nějak napadl, když si připravil tuto přednášku, je, že chci využít nějaký přidané hodnoty té CDNky. Co může být taková přidaná hodnota? Jedna taková věc je třeba obrana před DDoS útoky, neboli před útoky zahlcení. Přece jenom CDNka má o něco vyšší kapacitu těch serverů, takže se zvládne odolat vyšším útokům. Navíc většina CDNek dneska už má vyvinuté nějaké způsoby obrany před DDoS útoky. A nemusím to vyvíjet já lokálně u sebe, ale prostě nechám si nastavit všechno skrz CDNku, nebo ten nejvyšší obsah skrz CDNku. Voilà. Zároveň s tím dostanu obranu před vyšším DDoSu. Případně a to tady nazvu buzzwordem Edge Computing. Můžu využít to, že se s mým obsahem stanou nějaké modifikace na strojích té CDNky, kterou si najmu. Třeba změna velikosti obrázků nebo nějaké jiné věci, které by nás mohly napadnout. Vlastně využiju výpočetní sílu tady těch jednotlivých edgeů. Těch strojů blízko zákazníka, k tomu, abych taky získal ještě nějakou přidanou hodnotu, kterou bych sám od sebe neměl. No. Možná než se vrneme dál, tak takový krátký průzkum. Co vás napadá za, nebo jaké znáte CDNky světové? Určitě Cloudflare, ten je jeden z největších. Tak. To je vidět tady. Google, vlastně u Google se nedá mluvit úplně o CDNce, kterou by poskytoval světu, ten má CDNku vlastně sám pro sebe, ale v podstatě ji provozuje. No, a to není úplně CDNka v klasickém slova smyslu, to je spíš to, že si můžeš najmout výpočetní čas na různých strojích po světě. Možný to je, ale určitě jedna z největších CDNek světových je Cloudflare. Google má něco z toho vlastního. Pak se možná zaslechli jméno Akamai. To bylo hlavně slyšet tři roky zpátky, když Trump zakázal čínským firmám, nebo aby některé čínské firmy používaly některé americké firmy. Konkrétně myslím, že TikTok zakázal hostování americkýma CDNkama nebo něco takového. Tak tam bylo slyšet o Akamai. Pak je třeba ještě Fastly, o kterém jste mohli slyšet. Jo, z těch malých lokálních, tak něco jako Airhosting, případně. CDNek existuje docela dost. Myslím si, že ty největší tady teď máme vypsaný. CDNky, pokud bychom do toho počítali i třeba ty interní CDNky, který používá, když nebudeme počítat ty interní CDNky, třeba používá sám Google, tak dělají takovou, ty zbytky dělají zhruba takovou třetinu až polovinu internetového trafiku, co se týká objemu dat. Většina velkých věcí, co nemá vlastní servery, tak používá některou CDNek. A potom, když tomu připočteme věci, jako jsou právě YouTube a Facebook a vlastně ostatní věci, co mají vlastní infrastrukturu po celém světě, která taky v podstatě funguje CDNkovým typem, tak se dostaneme někam, nevím, k 70-80% až prostě většina internetu je servírovaná z nějakých takových sítí. Na to, že internet tady před 30 rokama prakticky ještě nebyl, tak tady za 30 let vznikla spousta takových firm, co na to vydělávají velké peníze a které využívají denně vlastně velká část obyvatel planety. Myslím si, že skoro každý třeba vyšší e-shop využívá CDNku na obrázky. Každá videoplatforma, která není
YouTube nebo Facebook, tak využívá nějakou CDNku, taky prostě vydírování svých videí. Takže je, využijete, aniž byste typicky věděli, že využíváte. Docela často si jde přesně všemu toho, že když se podíváte na, když se třeba podíváte na web Alzy, tak ten základní obsah jde z domény alza.cz, ale přesně všechny obrázky, všechny jejich větší grafiky, nějaký videa u produktů, tak to jde z této domény. To si tak možná takhle ukážeme v nějakých ukázkách. No. Já se tady dostanu k své pomyslné druhé části, kterou jsem si tady udělal v přípravě. Tak ještě tady doplním pár pojmů, které už jsme tady některé nakousli, ale možná se mi nezavět úplně přesně. Tady tím strojům se velmi, co provozuje CDNka, ke kterým se přímo připojují zákazníci, se velmi často říká Edge, to už jsem tady někde zmínil. Je to zase zavedení pojem, je to prostě ten okrajový bod sítě CDNky, ať už je ta síť jakkoliv hluboká, které se právě připojuje ten koncový klient. Tomu, co provozuje ta společnost, co se objednává služby CDNky, se vyšou říká origin. Pak se velmi sleduje hit-miss ratio, což je, jaké procento requestů nebo jaké procento obsahu zvládne nastavit ta CDNka z cache a kolik je potřeba stahovat z originu. Většinou se to pohybuje nad 95%, je, nad 95% je hit. Záleží pak na charakteru obsahu, co máte. Což i těch 95% znamená, že se zmenší datový tok, který jde na váš stroj na 20. Což je docela fajn. Tak. No a teďka už k tomu, jak si takovou CDNku postavit. Kdybychom si se rozhodli nějak CDNku postavit. To, s čím bude muset začít, je, že si bude muset sehnat spoustu lokací po celém světě, kde ji postavím, protože nemá smysl stavit. Nebo, no, možná si pak ukážeme nějakou ukázku, kdy má smysl stavit i něco jako CDNku, která je jenom na jednom místě, ale většinou má právě smysl stavět CDNku na více místech po celém světě. No, jako, smysl stavět něco jako, nebo dobře, neříkáme tomu CDNka, ale říkáme tomu jenom cacheící proxy, tak už má smysl si postavit cacheící proxy před svůj web, který má třeba web napsaný v PHP nebo v Node.js nebo něco takového, který třeba, nevím, generuje výsledkovou listinu. A vždycky vygenerování ty výsledkové listiny trvá 2 sekundy výpočetního času, bude tam spousta nějakých pravidel, že se počítá pořadí, sdílené pozice, body, připočítá se to pro nějakých křivek. Prostě nech vygenerování výsledkovky trvá 2 sekundy výpočetního času. Úplně nechce, aby přišlo jednou 1000 lidí a řeklo, chci se podívat na výsledkovku. Nebo aby třeba nemusí přijít na jednu, ale v průběhu třeba hodiny přišlo 1000 lidí a řeklo, chci se podívat na výsledkovou listinu. No a v tu chvíli by mi ten můj stroj docela zabili, protože když během 1 hodiny přijde 1000 requestů, kde každý trvá 2 sekundy, tak ten stroj vlastně asi 65% vytíží non-stop. To je docela na nic. Ale výsledkovka je typicky věc, která se nemění moc často. Já si můžu dovolit, že tam postavit nějakou takovou cacheící proxy a řeknu tý cacheící proxy, že pokud to, co máš v cache, je novější než minuta, tak vrať to z cache. A přesně to je použití něčeho jako CDNka, asi bych to nenazval CDNkou, protože tam schází to network. Ale postavit si něco jako cacheící proxy před svůj normální web třeba. A když už teda chci stavit nějakou velkou CDNku, tak si typicky chci pořídit spoustu popů, což je takový další technický buzzword. Pop je point of presence, neboli bod přítomnosti. Typicky to vypadá tak, že si třeba v nějakém datacentru najmu rack, do kterého si umístí svoje vlastní servery. Nebo třeba si klidně za point of presence dá prohlásit i to, že si koupím jenom jeden konkrétní server, ale to tam většinou nestačí. Takže si třeba v různých datacentrech po celém světě nasmlouvám, že
tady budu mít track, do kterého budu umístit své vlastní stroje. A potom musím začít řešit takovou věc, že tady mám po celém světě nějaké svoje stroje, nějaké edge. Než tady potom existuje nějaká interní struktura mojí CDN, která je teďka jedno, bude mít říkat backbone. Prostě nějaké třeba opravdu konkrétní optické kabely, nebo třeba jenom nasudovaná přepravní kapacita, jak mezi sebou ty stroje, co vám můžou komunikovat. Pořídím si spoustu takovýchto koncových bodů někde. Interně propojené nějakou sítí. A potom přijde nějaký zákazník a bude chtít zobrazit třeba obrázek tady z cdn.alza.cz/vrtačka1.jpg. Něco takového. Tak, co udělá? První si zjistí, nebo jak vlastně funguje to, když zadáte takovou adresu do prohlížeče. Prohlížeč udělá DNSový dotaz, optá se nějakého DNSového serveru, jaká IP adresa patří k tomu domenovému jménu. DNSový server odpoví, to je IP adresa 1, 2, 3, 4. Browser potom udělá dotaz nebo udělá request na tu IP adresu 1.2.3.4, kde poví: ahoj, já chci vrtačka1.jpg. To je to asi tak nějak všichni víme. Je prostě příklad doménových jmen na IP adresy. No, by se ale líbilo, aby když tady ten request na tuto adresu, lomeno vrtačka1.jpg jsme říkali, tak když pro koncového klienta, který tady dotaz udělá v Americe, koncového klienta, který tady dotaz udělá v Evropě, aby mu to vrátil jinou IP adresu. Tak chceme, aby ten, co je v Americe, se připojoval. Když přijde, tak aby se připojil sem. A ten, co je v Evropě, aby se připojil sem. Ten, co je třeba v Austrálii, aby se připojoval se na tady ten stroj. Ale všichni pokládají stejný DNSový dotaz. Tak, co s tím pak můžeme udělat? Nebo jak vlastně funguje takové směrování trafiku v rámci takové už rozsáhlejších sítě? No, vlastně použiju dohromady dvě technologie. Ta první je Anycast. A potom můžeme to nazvat DNSové směrování. A ty fungují tak nějak v páru. Co je Anycast? Anycast je vlastně způsob nebo možnost, jak můžu říct, tady ta IP adresa nebydlí na jednom konkrétním serveru, ale bydlí na spoustě serverů. Což je vhodné, pokud chci poslat jeden dotaz, třeba DNSový dotaz, jeden malý request jedním paketem, který někam dojde, třeba sem, nech třeba jako tady to by byly všechny ty věci, které by říkali, já mám tu úplně stejnou IP adresu, tak když to dojde sem a vrátí se mi to. Trochu se to nehodí pro spojení třeba po TCPku, kde TCP spojí navazené třeba právě pro zobrazení nějaké webové stránky a chceme si tam posílat potom stejné spojení tam zpátky mnoho paketů, a potřebujeme, aby jsme komunikovali ideálně s jedním koncovým serverem. Ne, že by to nešlo řešit, ale bylo by to hrozně obtížné, protože co si může stát je, že prostě pošlu paket do sítě, který směruje na adresu 1.2.3.4. Poprvý jde sem. Tak mi vrátí odpověď. Po druhý se ale může zatoulat sítě a dojít sem, což je taky úplně validní. Ale tady ten koncový bod typicky neví nic o tom mém spojení, co jsem dělal. Neví tu první polovinu, co jsem mu posílal před chvílí. A
a nevím, co mi odpovědět. Takže NHK se úplně nehodí na tisípko, ne, že by nešel použít, tady to trochu složitější, ale je to skvělá věc právě na tom na NHKstu pro rozhled DNSko. Jde prohlásit, že pokud bych měl třeba CDN, která by sídla na moje cdn.com, tak někde, a tady bych třeba měl, no, a třeba u nějakého registrátora domény .com bych měl poznamenáno, že DNSkové servery pro všechno, co je pod moje cdn.com, sídlí na IP adrese T a T. Třeba tohleto. A tady ta IP adresa byla Anycast, tak na to můžu použít. Bude DNSkový dotaz, pokud pokládám nějaký jednoduchý, se mi vejde do jednoho UDP datagramu, ten pošlu, je mi jedno, na kterém místo dojde, on typicky dojde na nějaké docela blízké místo a z něho se mi vrátí. A víc s ním nepotřebuji komunikovat, to už je všechno. A tady tu věc pak použije pro DNSkové směrování, ale než si k němu dostaneme, tak ještě trochu o tom Anycastu. Jak vlastně může fungovat? Se teď omezím na výtat v IPv4 sítích, protože tam je to trochu jednodušší, v IPv6 sítích je to o něco komplikovanější, ale ne o moc. A souvisí to s tím, jak si vlastně povídají velké síťové routery na internetu. Možná jste zaslechli o protokolu BGP, BGP, což je něco jako Border Gateway Protocol. A je to způsob, jak si velké síťové routery mezi sebou vyměňují informace o tom, kudy vede nejlepší cesta k nějakým síťovým prefixům. Třeba tady ten může povídat všem svým sousedům, že zná cestu sem a že se tam umí dostat nějakou cenu, třeba s nějakou latencí nebo s nějakými obřeními, která si taky zvládne si BGP nazdílet. A taky, že třeba zná transitivně cestu sem, ale zároveň tady ten zjistí, že cesta sem existuje i tudy a je třeba lepší. A nějak takhle si průběžně přes ten dosah komplikovaný protokol vymění tady ty routovací informace. Nevymění si informace o koncových IP adresách, na to nemají kapacitu, aby si posílali. I kdyby to byly jenom IPv4 adresy, tak jich je 256 na čtvrtou, což je moc. Vymění si informace typicky o nějakých prefixech. Tedy o tom, že třeba adresa začínající na tohleto, na třeba tady ty tři čísla a jaký tudy poslední číslo, tak vím, že cesta k ní vede asi tudy a vede se mi tam posílat data docela dobře. No. A pokud jste právě takováhle DNSka, co se rozhodne mít spoustu DNSkových, teda pokud jste CDNka, co se rozhodne mít spoustu DNSkových serverů na Anycastových adresách, tak typicky už máte svoji vlastní malou část sítě, vlastní malou část internetu a ostatním říkáte právě takhle přes výšípko nějaké informace o tom, co umíte obsloužit. A můžete tady říkat, tady nějaký sítivý router, co je tady někde na hranici připojení přímo k tomu DNS, který může říkat, no já znám cestu k této adrese, je tudy. A za cenu nula, nebo za nějakou malou cenu. Stejnou věc může říkat tohleto. A vlastně všechny routery jsou tady. A z pohledu vnějšího internetu to vlastně vypadá tak, že tady jsou ty koncové routery, které komunikují s okolním světem pomocí toho BGPka. A všechny říkají, že znají třeba cestu o ceně nula k tomu sídlovému stroji. A vypadá to, jako by ten vlastně pak ten internet vypadá nějak takhle. Tady jsou nějaký nekonečně rychlé linky, kterým se dostat k jednomu konkrétnímu stroji. I když to v reálu vůbec není pravda, i když v reálu tady ten stroj vlastně vůbec neexistuje, tady ty linky taky vůbec neexistují. A dneska jsou tady vždycky lokální nalepení u každého z těch velkých síťových routerů. Ale právě jak je Anycast realizovaný IPv4 sítích, tak je to takhle. Síťové routery říkají, znám cestu, který ty IP adrese vede tudy, já mu to pošlu. A zvenku to vypadá takhle, v reálu je to spíš takhle. Takže ty
Rotary krajní říkají, že jsou jako hned vedle toho DNS záznamu, ale každá posledný má svůj vlastní. Ano, v podstatě, ano, tak. Pak jsou ty krajní routery nastavení právě tak, že když něco přijde na tu adresu, tak tady ten to pošle sem. A všichni říkají, že znají hrozně dobrou cestu k té adrese. To je realizace Anycastu. A pak se to tváří, že všichni tady ty stroje mají stejnou IP adresu. A každý z nich ji zvládne obsloužit. No. Takže teďka už umíme nějakým způsobem zajistit, protože když nějaký klient, tady Pepův browser, udělá dotaz na tuto doménu, takže se to Anycast dostane na nějaké docela blízké DNS k němu. Že právě tím, jak funguje to routerování a jak si ostatní síťové routery v internetu předávají informace, tak se to typy si dostane na nějaké relativně blízké DNS. No, má to ještě nějaké komplikace, k tím zachytili. A tady to DNS se potom podívá, kdo se ho ptá, zjistí. A mě se ptá tady Pepův browser, který sídlí na, nebo se ptá z té IP adresy. Podívá se na nějakých svých chytrých tabulek, zamyslí se, tak Pepa jde z té IP adresy, to znamená, že jde třeba z té země, to znamená, že mu nabídnu tady ten server, protože jde z Austrálie. A vrátím mu IP adresu, která ukazuje na tady ten server. Způsobu, jak se to DNS může zamyslet, je několik. Co se používá, tak nebo o těch nejprimitivnějších. Používá se nebo úplně jako prvotní aproximace je, pokud mi dotaz přijde na DNS, co je v nějakém popu, tak vrátím IP adresu nějakého stroje v tom popu, protože to vypadá, že Pepa měl nejblíž k tady tomu DNS, to znamená, že by měl asi nejblíž i k ostatním strojům tady tomu popu. A je to docela dobrá aproximace. Do doby, než lidi začali používat věci jako Google DNS a podobně, kdy se už neptají nějakého ten dotaz už prochází tou sítí nějak komplikovanějíc, úplně neplatí, že musí dorazit určitě na ten nejbližší stroj, který má Pepa u sebe. Takže to je taková první aproximace. Použít prostě, kam to přijde. Druhá aproximace, už o dost lepší, je, že když nějakým způsobem zjistím Pepovu IP adresu, anebo aspoň zjistím jeho prefix, kterými jsou ochotná i nějaká rekurzivní DNS prokecnout, že Pepa sice nevím, z jaký přesně IP adresy prochází, ale vím, že je z nějakého třeba prefixu lomeno 24. Jo, k prefixům jenom, když tady bylo si chvilku používat. Pokud bych napsal třeba takovou adresu, 8760/24, tak tím říkám, že je to nějaký prefix sítě. Vlastně IPv4 adresa, když ji zapíšu, tak jsou to 4 byty. 4x8 bitů. Mohl bych si klidně zapsat jako jednička a nuly. A ta adresa má nějakou masku. Ta maska říká, jak velká část adresy určuje jakoby síť a jaká část adresy už nějaké interní směrování. Třeba to známe z domácích sítí, kde máme adresy 192.168.1.cokoliv. A domácí router ví, že maska této sítě je 255.255.255.0, tedy že ty první tři segmenty, takhle rozdělené tečkami, tvoří jakoby síťový prefix té mojí sítě. A cokoliv, co má stejný síťový prefix, tak zůstává v této síti, to znamená, že to komunikují ty stroje vevnitř mezi sebou. A v momentě, kdy už něco má jiný ten předek, tak ten domácí router, co máte, ví, aha, tohoto už neobsloužím sám v interní síti, tak to nebudu tady posílat v rámci mé lokální sítě, ale pošlu to ven do internetu a se o to někdo v internetu postará. K tomu právě slouží maska sítě, aby o rozdělili tu část sítě, která je teďka mým prefixem, a tu část sítě, která je třeba v případě domácí sítě ta interní. A ten prefix se stejně dobře dá napsat v takzvaném CIDR formátu,
což je zase nějaká zkratka, kterou si nepamatuju. A to, co třeba známe zastavení domácích routerů, co bych zapsal jako 255, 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
pak nuly. Takže, jo. A dostal jsem se k tomu tak, že moje DNSko občas nemusí dostat úplně přes tu Pepovou IP adresu, ale třeba když se Pepa ptá přes nějaké rekurzivní DNSko, jako jsou třeba 4.8, Google DNSko, tak to mi neprokresne Pepovou adresu, protože by to bylo moc narušení soukromí, a prokresne mi nějaký prefix. Třeba 24 prefix jeho vnější IP adresy. A pak existují firmy, co dělají takzvanou geolokaci IP adres. Třeba taková firma je MaxMind, která nějak magicky zjišťuje, které sítivé prefixy jsou ve kterých lokacích světa. A poskytuje ty databázy, tady ten prefix, to je Brno. Tady ten prefix, to je Uzbekistán. Tady ten prefix, nevím. Ale většinou to docela funguje na stále přípojky. Takže jde udělat nějaká geolokace. Tedy to DNS se podívá, Pepa, jde tady toho prefixu. Tady tomu prefixu mám záznam, že to je tady ve Žďáru. Nejbližší DNS, ten nejbližší server ke Žďáru je tady v Praze, tak mu to vrátím IP adresu do Prahy. A třetí úroveň toho, co se dá dělat, tak je, že jako geolokace je dobrá aproximace, ale úplně neplatí, že to, co je geograficky blízko, je i sítivě blízko. V Evropě to možná platí, ale třeba určitě třeba v Americe nebo v Austrálii to hodně neplatí. Protože tam na méně osídlených místech, nebo když jsou třeba ty adresy zaměření špatně, tak to prostě nefunguje tak geolokace moc dobře. Co se dá dělat, je, že si můžete sami sbírat informace o tom, ne kde to místo je, ale jak dobře se k němu dá dostat. Co třeba děláme, a věřím, že to dělá i spousta jiných CDN, je, že pravidelně pingáme celý internet. Teda ne, že ho pingáme úplně celý, ale zase se teď myslím jenom na IPv4 adresy. Pingáme všechny 24 prefixy. Těch je 16 milionů. Plus minus. A pingáme je teď myslím dvakrát nebo třikrát denně z každé naší lokace. A to tak, že si tam vždycky najdeme nějakou IP adresu, která funguje, to ten dva chudák dostane a ze všech míst na světě, všech našich popů, máme jich teďka, nevím, jestli stovku lokací, takže všech těch 100 lokací třikrát denně uděláme ping. Nebo možná sérii několika pingů, pak i průměru, něco takového. Takže pingáme celý internet. A to dává docela dobré informace o tom, jaká je latence k tomu místu, což je to, co nás zajímá nejvíc. Ne, jak je to geograficky blízko, ale skutečně z každého popu, jak rychle se do toho prefixu umíme dostat. Jak on záleží na tom, kterou přesně adresu z té pasty si vybereš? Ano, můžeš trefit na něco, co cíleně odpovídá opožděně na schvál. Nějak ty je střídáme a zkoušíme v momentě, kdy jako, máme zase jinou servisu, co běží teda pomalit a průběžně hledá, jaký adresy se dají pingat a měníme je. A potom se dělají nějaký dlouhodobý průměry. Z těch měření se bere posledních asi 8 měření a nějaký průměrujem a koukáme na progres toho. Ale pak vlastně dostaneme tabulku, která říká pro každý prefix a pro každý pop, jaká je vzdálenost v měřeno sítivé latenci. A potom, když nám přijde dotaz z nějakého prefixu, tak se podíváme do řádku odpovědějící tomu prefixu, najdeme pop, který má nejmenší latenci a odpovíme tou adresou. A to je už docela přesné. Máte z toho nějaké hezké grafiky? Nějaký jsou, ale myslím si, že nejsou zase tak moc zajímavý. V podstatě, co dostaneš, tak jsou údaje 16 milionů řádků krát
100 popů. A ne, jako asi by na tom šlo, kdybych jsme se na tom cíleně pokoušeli něco zajímavého najít, tak tam asi něco zajímavého najdem. Ale vlastně teďka asi nenapadá nic, co bych na tom hledal. Jako určitě si jde právě říct nějaký konkrétní prefix a ten si vygrafoval, tak se mění jeho latence. Je to pak třeba, dá se na tom vypozorovat, asi, kdybychom chtěli. Když někdo někomu prodá prefix IP adres, IP adresy jsou dneska docela drahý, za kolik se prodávají teďka za $5 jedna, bude se takovýho. No, nic, jako, právě si koupit si 24 prefix je, stojí několik set tisíc dolarů teďka. A některé firmy třeba dělají to, že mají nevyužitý 24 prefix, nebo třeba jiný. Nemusíme to říkat přesně na těch tečách. Lidi, ten prefix může být třeba 19 nebo 21. To už je jedno. A řeknou si, tady ty IP adresy nechcem, tak my je prodáme. A někdo je koupí, velmi rychle je koupí. Koupit IP ve 4 adresy je dneska hodně náročný a hodně drahý. Bohužel. Proto je takový tlak přijít na IP ve 6, kde je spousta místa. Já si úplně nechápu ten koncept jako vlastnictví bloku IP adres. Jo, to je tak, že je můžeš používat pro své potřeby. V momentě, kdy chceš mít IP adresu, kterou vystavíš do internetu, tak ji musíš vlastnit. Asi by šlo nějakou dobu říkat, zvláště pokud by si byl někdo velký jako Google nebo velký jako jakákoliv z těch CDN, říkat, tady ten prefix vlastníme my, ale velmi rychle by si zjistil, že tady to říká víc lidí a existují nějaké centrální registry, kdo vlastní nějaké prefixy. A kdyby se zjistilo, že třeba tady C77 říká, že vlastní něco, co nevlastní, tak by se ostatní velmi brzy naštvali a odpojili by nás od internetu v podstatě. Nebo jako internetová komunita by toho záškodníka odpojila v řádu malých jednotek dnů a už by ho nikdy nepřipojila zpátky. Takže jako, ano, kdybychom chtěli na krátkou dobu ukrást IP adresy, tak pokud budeme být dostatečně velký, tak můžeme, ale bude to poslední, co uděláme. No, a proč kupovat IP adresy je třeba, že chci mít adresy pro své stroje, které vystavuji do internetu, nebo jsem třeba nějaký poskytovatel připojení, který svým zákazníkům, třeba UPC, nebo třeba dneska Vodafone, nabízí, že můžete mít veřejnou IP adresu, když chcete na své domácí připojce, tak k tomu právě potřebuji to IP adresu mít. A co se asi z těch grafů dá vykoukat, je právě, že když si někdo od někoho nakoupí IP adresy a teď ji najednou použije pro něco jiného, tak ta latence třeba naroste nebo sklesne, protože najednou tady ten blok IP adres už nebude používaný pro stroje v Evropě, ale koupí je třeba nějaký australský poskytovatel a použije pro svoje, takže by na to asi šlo vypozorovat, i kdyby nefungovaly nějaký centrální registry, tak kdo vlastní, který IP adresy, kde zrovna jsou. No, ale potom, když už máme tohleto, tak už zvládneme docela dobře směrovat zákazníky na ty stroje, které jsou k ním blízko. No. A zároveň nám tohleto umožňuje dělat i docela chytré věci. Občas si potřebuje třeba nějaký stroj ostavit kvůli údržbě. A není nic jednoduššího, než na ní přestat vracet odkazy. To znamená, že když se rozhodneme třeba tady ten stroj ostavit, tak si řekneme, tak teď na ní nebudeme posílat odpověď. To nebudeme na DNS feedu tady odpovídat tady tu IP adresu, ale nějakýma jinýma. A třeba během 15-20 minut se většina toho trafiku odlije. Občas tam třeba zůstanou ještě nějaká dlouhá spojení, kde pokud třeba přehráváte nějaký film z Netflixu nebo něco takového, tak se na něj díváte najednou, znamená, že uděláte DNSový dotaz na začátku a potom stahujete ten soubor postupně, nebo stahujete spíš spoustu malých souborů, které se skládají za sebe, ale stále jste už jednou resolvnuté adresy, takže nejde říct, že když to pauznem, tak za 15 minut zmizne všechny trafik, ale třeba za 2 hodiny už jo. To je třeba způsob, jak pomocí DNSového směrování dělat ostavování strojů, pokud to chci dělat takhle primitivně. Tady si dělat samozřejmě i chytřejší věci, mít před všema strojema, co máme tady v nějakém datacenteru postavený nějaký LBčko, nějaký balancer, který to přestane balancovat na ten konkrétní stroj, co se taky dá dělat.
Ale pak zase v momentě, kdy chceme vyměnit třeba hardwareové to LBčko, tak už potřebujeme udělat nějakou takovouhle věc. Takže díky tomu DNSovému směrování se dá dělat takovýhle pouzování věcí. Nebo třeba jde to ovlivňovat tak, že je drahý něco posílat nějakou linkou, tak věci, co by museli tou linkou, tak tomu přidáme nějaký negativní score při tom rozhodování, co z té tabulky vybrat, prostě tak jsem dělal už i spousta takových triků. Ale asi bych se posunul dál, ať to stihnem. A posunul bych se možná víc k nějakému fungování uvnitř té CDNky a co vlastně můžeme chtít dělat, jak to dělat, jak si třeba postavit takovou jakovou úplně primitivní cacheující proxy, kdybych si to chtěl postavit. A jak to dělat ve větším měřítku, že třeba vrstev CDNky může být víc než jenom jedna. A taky pak, jak funguje cacheování, jak si vlastně říct, jaké věci může cacheovat tak dlouho. A takovéhle technické detaily. Udělám trochu místa. A když máš tady těch 100 lokací po světě, tak to ti přijde šéf a řekne, tak je pozval se teďka, když na týden to tady si instaloval server, nebo jako jak se tady to dělá? No, většinou máme nasmluvaný v těch datacentrech nějaký remote hands, prostě nějaký lokální týpky, který když povíme, tak do 2 hodin přijdou do toho datacentra a něco udělají. A skutečně jako fyzickou přítomnost našich lidí máme hlavně v Evropě a myslím si, že naprostá většina je v Praze, v TTC datacentru, který sídlí na průmyslový někde. Tam jsou 2 velké datacentra, tak obou dvou. A ve Frankfurtu, tak myslím, máme nějak přímo nějaký naše lidi. Ve zbytku míst tam vždycky jenom pošleme dodávku nějakých serverů nebo optických kabelů, čehokoliv. A je tam nasmluvaný týpek, který tam přijede a třeba tam 2 dny v kuse maká. Má vlastně týden volno. Platíme ho jenom za ty dny, za ten čas, kdy maká. Ale jsou takhle lidi, kteří mají znalosti a dají si nasluhovat na takové ty práce. A potom samozřejmě ty úplně nouzové situace, tak se dá za drahý peníze si najmout lidi z toho datacentra, ale ty jsou teda extra drahý. Ale v momentě, kdy zjistíme, že potřebujeme teď během 5 minut něco udělat, tak se dá zaplatit nějaký ten vysoký poplatek a říct, hele, běž tamhle a zmáčkni to tlačítko, prosím tě. A jo, zmáčknu, $500. Když je levnej. Ale no, já jako vývojář, tak po světě cestuji jenom terminálem. Takže se denně v práci připojuju na stroje v Atlantě, v Brisbane, v Detroitu. Ale jenom vždycky vidím ten název stroje, kam si připojím a to je všechno. A pak cítím tu latenci, ano. No, to se normálně používá, když máš takhle nějaký servery, takže k ním tam typicky máš nějaký vzdálení KVM-ko, prostě věc, co na dálku ten stroj umí restartovat, umí se připojit k jeho sériové konzoli, umí s ním dělat nějaký takový divný příkusy, umí třeba dá se na dálku nastavovat BIOS a vypadá to typicky tak, že máš nějaký REC, na kterým je spousta strojů, a typicky je v něm osazený nějaký router, který má spoustu portů. Pak je tam osazený právě nějaký KVM, což je typicky nějaký jednoučkový stroj, dedikovaný speciálně pro tohleto, který má třeba připojení udělání ještě trochu jinak, že to jeho připojení dokonce ani nemusí jít skrz ten core router, ale je třeba připojený do nějaký záložní sítě, nebo třeba typicky do víc. Aby to byl prostě vždycky ten stroj, na který se jde nějakým způsobem připojit v momentě, kdy něco potřebujeme dělat. Nějaký KVM-ko. A potom je tam spousta jednotlivých serverů. A každý je připojený datovým kabelem do toho routeru a jiným do toho KVM-ka ještě. Takže není problém na dálku něco restartovat, když se to zasekne. Není problém tomu updateovat firmware nebo změnit nastavení v BIOSu, když je to potřeba udělat. A je to docela šikovný.
V momentě, když se rozbije to KVMko, tak tam už pak musí přijít ten lokální týpek a vyměnit to. Nebo když se rozhodneme, že potřebujeme tady ty stroje přesunout do jiného reku, protože tady ten už má moc velkou spotřebu, tak ano, na to je potřeba nasunout ten lokální týpek. Ale většina těch okamžitých servisních zásahů se dá dělat vzdáleně. A máme dokonce příhodu, kdy, kam to bylo, jsme posílali stroje do nějakého arabského státu, ale nešlo je tam poslat letadlem na letiště z nějakého důvodu, protože tam byl zacházený dovoz strojů, tam takový devěstí letadlem, ale poslali jsme to do sousedního státu, tam to nějaký týpek těch 10 serverů za milion dolarů nacpal do kufru svého osobáku, jel 600 km přes poušť, aby to mohl instalovat. Nic takovýhle věci to počas dělo. Bylo to mnohem rychlejší, jestli zajišťovat nějaké povolení, protože do výstu tam po zemi šlo, ale vzduchem ne. Já nevím, jestli to byl Irák, nebo něco takového, nějaká taková divná země, kam to bez nějakým svým obouchaným autě, který v momentě, kdy tam dal ten náklad do kufru, tak jeho cena stoupila desetinásobně. Tak to je 600 km přes poušť, nějaký lokální týpek. No. Jako vtipných historik z provozování CDNky taky mám spoustu. Třeba když vám 1.1., kdy to bylo 2021, vám přestanou fungovat .eu domény, protože Brexit. A podobní věcičky. No. Registrovaný subjekt z Británie. Tam nějaký věci jsme měli registrovaný v Británii pod nějakým britským právním číslem, což je pod britskou pobočkou, a ty přestane fungovat pro věci v Evropě. Nebo teda přestane mít právo na .eu domény, ani nikdo to nějak nepohlídal. Případně jiné zábavné historiky je, že zhruba jednou za rok máme nějakou velkou party a před rokem se stalo, že přesně na té party se stalo, že jedno z největších datacenter v Americe přestalo fungovat totálně, datacenter v Miami, protože jako zasáhl blesk nebo série nějakých blesků, která vyřadila úplně všechno. Takže v půlce té party nás spousta lidí vytáhla notebooky. Většinou to teda byli síťaři a admini. My vývojáři jsme tam stáli a říkali jsme si, tady asi nepomůžem. A připadlo se to přesně do party. Já máme co, pak spoustu fotek, jak... Ale... Teď teda posobně nějakému internímu fungování. První to vezmeme ze strany zákazníka. Co vlastně potřebuje zákazník udělat v momentě, kdy se nadívá nějakou CDNku, tak zákazník, třeba ta Alza, jsem říkal, že má nějakou doménu cdn.alza.cz, kterou chce směrovat na naše stroje. To by Alza by si mohla říct, a jo, tak nám pošlete IP adresu, na který to máme nastavit, a my to nastavíme, tím by celý ten mechanismus, který jsme si tady kreslili, přestal fungovat. Tady to potřebujeme, aby spravovali naše DNSové servery. To je se velmi často používá docela běžný DNSový mechanismus, a to je CNAME. Což je typ záznamu v DNSku, který říká, tahle ta doména vlastně znamená jinou doménu. Tady v tom případě by to mohla být třeba naše doména 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, tečka. rsc.cdn70.org nebo nějaký svachovýho, to číslo se nepamatuju zrovna u Alzy. A Alza ve svém DNS má tady ten záznam, tady říká tohle. A klient se pak zeptá na tu adresu a to už se ptá nás. A tady je způsob, jak si Alza nemusí převádět část své zóny k nám, což by Alza asi dát nechtěla. A přitom využívá CD. Docela běžný mechanismus. Jak na tady tom fungují certifikáty, pokud si to chci na tom vystavit nějaký certifikát.
No, třeba takový Let's Encrypt funguje tak, že pokud u Let's Encrypt chcete certifikát, tak přes nějaký APIčko zavoláte a řeknete, já chci certifikát pro touto doménu. Tak Let's Encrypt odpoví, tak já ti ho dám, ale na tu doménu, teďka na tuto speciální adresu, vystav tady ten soubor. Já si tím ověřím, že máš jakoby moc nad tou doménou. A jenom když tam bude, tak a ověřím to z VC míst na světě, aby se to nemohl nějak fejkovat, tak ti ten certifikát vystavím. No a to je vlastně hrozně jednoduchý. Že, my si povíme, že chcem certifikát třeba pro cdn.alza.cz. Let's Encrypt nám poví, jo, tak na speciální adresu lomeno Ahmed Challenge nebo něco takového, jo, well-known. No. Na tady tu adresu vystavíme soubor. No, jsme CDN, takže ho tam zvládneme naspat nějaký soubor, který zvládneme servírovat v rámci celého světa, to je docela v pohodě. Let's Encrypt to osahá z více stran a zjistí, tak aby asi skutečně máte moc za tou doménou, tak tady máte cert. Takže získat certifikát je vlastně docela jednoduché. A vlastně to není ani žádný moc nekalý trik, je to jenom využití mechanismů, které se proto normálně používají. Jo, to zvládne úplně bez Alzy, ale do tady toho nemusí sahat. A dneska je docela v módě ty certifikáty obnovovat docela často. Dneska se vydávají třeba splatnosti na 2 měsíce. A pokud se domluvat s nějakýma ITákama v Alze, by bylo hrozně prasný, navíc, když je těch zákazníků máme třeba 10 000. Ale ty mechanismy, které se proto zavedly, že pro takovýto ověření jední domény stačí vystavit správný soubor na správnou cestu po tu doménou, tak se to dá automatizovat docela hezky. A funguje to. Jako denně se nám obnoví stovky certifikátů. Funguje to hezky. A podobným způsobem třeba funguje i Cloudflare, i všichni jiný. Dá se, jako nějaký zákazníci tady to třeba používat nechtějí. A třeba ani nemůžou. Je nějaký důvod, protože třeba pro doménu jde říct, že doména a její subdomény vyžadují nějaké konkrétní ověření u nějakého konkrétního registrátora, nebo nějaký stupeň ověření, na co třeba Let's Encrypt nestačí. To třeba platí pro doménu sunny.cz. Takže věci, co jsou pod sunny.cz, nemůžou mít certifikát od Let's Encryptu nebo nějakých takových podobných rychlých ověřovatelů. A tam je potřeba dělat ověření na vyšší úrovni, to znamená, že se potom musí podepsat nějaký člověk, ať už elektronicky nebo fyzicky. A jde připravit v DNSku nastavit pravidla pro doménu a její subdomény. Takže tam by to bylo složitější, ale typicky pro takový typ zákazníků všechny CDNky nabízí i možnost, že si přes nějaký APIčko ten certifikát uploadují sami, že si ho prostě nechají vystavit od někoho, kdo vyžaduje nějakou ruční akci. A když to někdo udělá, tak řeknou, tady máte certifikát, používejte ho. Takže i takový domov funguje. A vlastně to není nic zase tak moc trikového. Aha. Co ještě zákazník může chtít, a to bude pak třeba zákazník typu Netflix nebo Spotify, můžou říct, ale my bychom nechtěli, aby ten soubor mohl přehrávat kdokoliv, kdo zná adresu. To tady Pepa, co si tady pouští film na Netflixu, by mohl ten odkaz na ten videosoubor poslat Maximiliánovi a Maximilián by se taky koukal na film, který ale nemá koupený. Tak co s tím? V momentě, kdyby to bylo na strojích toho Netflixu, ale by to v týmu Netflix, tak může kontrolovat nějaké kukiny a zkontrolovat, že je skutečně přihlášený Pepa, který na to má právo. To se u CDNky dělá trochu hůř, ať už z toho důvodu, že ta CDNka bydlí na jiný doméně, takže by ta kukina musela mít platnost i pro tu jinou doménu, ne, že by to nešlo udělat. Ale existuje proto lepší mechanismus, jednodušší. A to, že se každý ten request nějakým způsobem podepíše. Ať už se to, jako jsou dva způsoby, já se přidat buď do cesty, nebo třeba jako nějaký query argument, nebo ty argumenty jsou za otazníčkem. A tady prostě může být nějaký request na, co je teď populární film, třeba
Avatar 6, nebo koliká tady to Cameron plánuje, teďka MP4. A tady bude nějaký klíč. A tady bude nějaký hash. A v tom klíči může být třeba napsaná IP adresa, protože vlastně co vím, je, že Pepa udělal request tady na stránku Netflixu. Ta stránka Netflixu ho sama ověřila, že Pepa je přihlášený, má ten film právo, a tak mu vystavila tady ten podepsaný odkaz. Vystavila znamená, že mu ho vrátila v tom HTML, co mu vrací, nebo třeba na tom JavaScriptu APIčku, co mu vrací, tak mu vrátila tady ten odkaz s tím klíčem a počítá s tím, že Pepa to requestí ze stejné IP adresy, nebo minimálně třeba ze stejného prefixu. A na tom třeba může být nějaká platnost, nějaký timestamp. A potom jsou tam ty vysvětlipisky nějak podepsaný, takže nějaký hámek nebo něco takového. A to je třeba nějakým by 64 uložení, třeba i klidně v takovém netvoru. IP adresa, čárka, timestamp, čárka a hámek, těch věcí. Takhle to třeba může fungovat. A tohle to bude fungovat jenom Pepovi z jeho IP adresy a jenom po nějakou omezenou dobu. Pak ten odkaz přestane fungovat. A je to podepsaný nějakou kryptografickou funkcí, kde ten soukromý klíč má jenom Netflix u sebe a třeba ta CDNka má u sebe zase jenom ten public klíč toho, tak CDNka, když přijde takový request, ověří, IP adresa sedí, timestamp taky sedí, když to zkusím odšifrovat ten hámek, nebo když zkusím ten hámek odšifrovat, tak mi dá to, co má víc tady toho. Prostě to kryptograficky sedí, tak já Pepovi ten soubor vrátím. A když Pepa tady ten odkaz přepošle Maximiliánovi, tak Maximilián z jiné adresy zkusí udělat stejný request a my mu odpovíme 403. Nemáš na to právo, protože nebude sedět ta IP adresa. A když to Maximilián zkusí připsat tu IP adresu, tak Maximilián nemá ten soukromý klíč, aby změnil ten podpis, že pak nebude sedět zase tady ta věc. Takže to je třeba způsobem, jak skrze CDNku certifikovat i věci, u kterých chceme omezovat přístup k tím věcem. Že nějaký nějaký token nebo klíč. Takže to nefunguje ta ochrana proti nějakým poskytovatelům, který dávají prostě nějakým skupině uživatelům jednu IP adresu? No, ano. Pokud to uděláš takhle, tak to nefunguje. Tady to je věc, která se dá udělat různě. IP adresa je docela nešikovná přesně z takového hlediska. A nebo pokud třeba Pepa má dvě IP adresy a jednu používá z nějakého důvodu pro jednu část internetu, druhou používá pro druhou část internetu. A zrovna stroj Netflixu a stroj té CDNky jsou v těch opačných částech. Tak pak to taky nebude fungovat. Takže vlastně tohle je docela nešikovný. A někdy se to třeba používá jenom v módu bez té IP adresy, pak to bude fungovat i Maximiliánovi a zase jenom po nějakou dobu. A někomu to stačí. Občas se třeba dělá to, že se to pak ještě kombinuje s nějakýma kůpinama, že tam třeba nechtí posílat svoje interní kůpiny, ale že nastaví nějakou speciální kůpí, která se posílá společně s tím a kontroluje se to proti ní. A pak je to pro Pepu trochu těžší, protože musí Maximiliánovi poslat nejenom ten odkaz, který vidí, ale se nakopíruje, ale musí si uvědomit, aha, ale já musím Maximiliánovi poslat i tu kůpinu. No. A to už je vlastně, může být skoro ekvivalentní tomu, když Maximiliánovi pošle svůj login do Netflixu. A navíc máš tam si zprovoznit VPN na jeho IP adrese. Nebo tak, no. Takže jako jde to obejít mnoha způsobama. A nebo může přes Skype streamovat tu svoji televizi. Klidně. Případně si to může pustit na televizi, postavit před tu televizi kameru a tu kameru streamovat. Způsobu, jak obcházet takovýhle věci je mnoho.
co pak ještě může takový zákazník chtít? No, zákazník ještě může chtít spoustu věcí, ale tady to nám možná teď stačí. No, to je teda fungování, co se potřebuje rozmyslet zákazník, když si najít má nějakou CDNku. Jak vlastně ty věci udělá, jak se ještí svůj certifikát, jestli se něco podepisovat. A jo, a ještě jedna věc, co musí udělat zákazník. Zákazník se musí rozhodnout, jak dlouho se který věci mají kešovat. Asi tušíme, že když posíláme, nebo když se dělá nějaký HTTP požadavek, třeba že chci zobrazit nějakou stránku, nebo naopak mi někdo odpovídá, hele, tady máš obsah té stránky, tak mimo toho obsahu přijde i spousta hlaviček. Ty hlavičky třeba v případě nějaké odpovědi vypadají, takže to je třeba http://1.1 a třeba status 200, je to úspěch, a tady jsou pak nějaké hlavičky, jako třeba content length, jak je to dlouhý. Třeba v jakém to je enkodování a podobně. A mimo toho existují nějaké hlavičky, které říkají, jak dlouho se tady ta věc má kešovat. A jsou používané hlavně dvě hlavičky, a to je hlavička expires, která je taková jednoduchá. Když ta hlavička, nebo když mi přijde odpověď od nějakého serveru, ve které je hlavička expires a nějaké datum, v takovém formátu den, měsíc slovem, rok, je to možná měsíc slovem, den, rok, šárka, prostě tady ten divný formát, co se nějak zavedl, že se používá, tak vím, že tady to věci můžu uložit a kešovat třeba až do zítra dopoledne. A když se mě na to věci někdo právě zeptá a já jim mám kešit, tak vím, že dneska mu to ještě odpovědět můžu, ale zítra v jednu už ne, to už bych mu vrátit nemohl. Tu chvíli musím udělat znova dotaz až na ten origin, stáhnu si novou verzi, která třeba bude mít novější expires. To je taková jednoduchá hlavička, pak je trochu komplikovanější hlavička, která říká cache control, nebo která se jmenuje cache control. A která může říkat více věcí, to může mít max age, on rovná se asi nějaký číslo, nebo tam může být no cache, nebo třeba public no cache, public čárka no cache, nebo private no cache, nebo vlastně v kombinaci s tím max age. A to už nějak přesně určuje, jestli to třeba vůbec nemám ukládat, třeba nemám ukládat stránku, kterou vidí jenom někdo po přihlášení, to úplně nedává smysl jí ukládat. To je tady specifická jenom pro toho jednoho uživatele. Jo, jako, a tady je přesně věc, ve který to je jako ten zákazník, když objednává CDNku, můžeš hodně pokazit. A vlastně to můžeš pokazit nejenom, když používáš CDNku, ale když to posíláš úplně normálně, klientským browserům, protože i klientský browsery to kešují. Právě proto tady existuje public a private. Privátní cache je považováno to, co máš u sebe. Typicky privátní cache je browser. Lidi můžeš říct, browser by to kešovat neměla, ale CDNka může, nebo naopak CDNka, ať to nekešuje, ale browser jo. Jakýhle věci. Tady právě můžeš poslat public, nebo je nějaká public cache, kterou využívá víc lidí, tak to nemá ukládat, ale v private cache tam můžeš mít max age třeba 10 sekund. To je docela komplikovaná cacheovací hlavička. A mimo to, co vlastně ještě můžeš dělat, je tam ještě jsou hlavičky last modified. Tak je docela dobrá hlavička využitelná pro cacheování, která říká, kdy to bylo naposledy modifikovaný, zase tam je datum v tom úplně stejným uchylným formátu.
A už tam být ještě e-tag. A nějaká, vůbec nějaký hex, nebo vlastně jakákoliv alfanumerická hodnota. Často třeba bývá, nevím, MD5 té stránky, nebo něco takového. A potom, když tam mám takové dvě hlavičky, tak já v rámci requestu můžu udělat, ať už jsem třeba ten koncový browser, nebo klidně ta CDNka, a mám v cache nějakou starou verzi, o který už vím, že vypršela, tak můžu položit ten dotaz, takže si chci udělat get xyz. Ale jako hlavičku v tom požadavku pošlu if modified since a datum. A v tu chvíli, pokud ta věc byla modifikovaná od toho data, co tam pošlu, tak mi to vrátí normální dvoustovkovou odpověď. Ale pokud to modifikování nebylo, tak mi klidně ten origin může v tu chvíli vrátit 304, což je status code znamenající not modified. Tedy já vím, že vám přišlu tu verzi, která vypršela před 15 minutama. Já se zeptám originu, hele, chci XYZ, ale pokud se to nezměnilo od tady toho data, když jsem se to naposled stáhl, tak mi to neposílej. A v tu chvíli mi může vadit právě 304 a říct, to, co máš, je pořád validní, a ještě k tomu všechno můžu chtít nějaký hlavičky navíc. Tady třeba pošle s tím novou hlavičku expires. Nějakou hodnotu. A já si to klidně předastavím. Aha, tohoto si můžu uložit na deal. A tohoto může dělat jak váš browser, a docela běžně to dělá, tak vlastně i ta CDN to může dělat. Pokud to z nějaký důvodu třeba v té cache control hlavičce nemá zakázání. No, takže to byla ještě třetí věc, na kterou musí myslet zákazník, když si chce zajistit nějaké cacheování přes CDNku. Určitě. Když bych měl třeba tu Alzu, která posílá víceméně každému uživateli ten samý pohled na produkt, ale vpravo nahoře je kolik mám itemů v košíku. Jo, to pak záleží, jak si tu stránku napíšeš, ale třeba tady to by šlo řešit tak, že máš jedno HTML, ty vracíš každému, ale JavaScriptem přes nějaký APIčko si tam potom měníš, jsi přihlášený. Takhle by to třeba šlo dělat. A ono spousta strany dneska jsou ještě používá statický resursy, že mají ten statický obsah stejný pro každého, stejný JavaScripty, stejný CSS, i to stejný základní HTML kód, do kterého ty věci sázejí. Ale pak si přes APIčko, ten JavaScript vystosá spoustu věcí a podle toho tu stránku ještě třeba jako změní. A ty requesty na APIčko jdou třeba přímo na ten origin, nebo se maximálně jako posílat jako dobrým ohřívačem skrz CDN, třeba z důvodu obrany před DDoS útokama. No a teďka interně v CDNce. Jak si to vlastně chci řešit? Jak si to vlastně chci ukládat? Možná ještě první odpověď na otázku, třeba jak si po takovém minimální CDN postavit sami. Možná jste zaslechli o web serveru Nginx, což je takový asi skoro ve všem lepší nástupce Apache. A třeba minimálně Cloudflare a my docela silně používáme a věřím, že i spousta jiných. A jde zneužít jak pro potřeby malých CDN, tak pro potřeby velkých. Asi si tady pak můžeme, pokud nás bude čas, ukázat nějaký ukázkový konfigurák, jak si právě přesně před můj web, který mu trvají nějaký operace dlouho, postavit nějakou cacheující proxy, jenom pro moje lokální použití. A to třeba tak, že tu servisu, co mi vyrábí web, nechám poslouchat jenom na interním portu na localhostu portu 8080. A pak potom si normálně před to postavím Nginx, který dělá jak SSL determinaci, prostě potlouchá na 443 a stará se o certifikáty.
tak můžu dělat i to kešování, jestli právě nastavím, že nějaký věci třeba z nějakých podsložek může ukládat na minutu, 10 minut, podle toho, jaký mají hlavičky. No, pak si to třeba můžeme ukázat. No, ale u toho kešování je třeba důležitý si uvědomit, vlastně, co je důležitý pro to kešování. Nebo kdy můžu někomu vrátit ten stejný obsah. Je to jenom, když chce stejnou cestu, případně ta cesta právě může být právě to XYZ, nebo jestli záleží i na tom, co pošle za argumenty. Případně se dokonce může ten obsah lišit v momentě, kdy pošle odlišní hlavičky. Že jestli by to mělo být tak, že úplně správně bych chtěl ten stejný obsah vrazit jenom, když mi přijde úplně stejný request, na chlup stejný, tak to by bylo sice nejsprávnější, ale vlastně bych to skoro nikdy neudělal. Třeba jedna z typických hlaviček je, že mi tady o sebe prokesne, co používá za browser, kde je třeba konkrétně občas bývá i číslo verze, prokesne tam v hlavičkách nějaký preference na jazyky, kde jsou nějaký třeba, že s preferencí 0,7 chce češtinu, s preferencí 0,2 chce angličtinu a s 0,1 chce slovenštinu nebo něco takového. A tady těch hlaviček se to posílá je vlastně docela hodně. A dva requesty na tu stejnou věc, ale z jiných počítačů budou mít odlišní hlavičky, aspoň některý z nich. Třeba jako je tam jednou hlavišek accept něco, třeba accept encoding, v jakém encodování jste ochotní tu věc přijmout, accept language, accept spoustu dalších jiných věcí. A jestli jste ochotní to přijmout zipovaný, nebo třeba zakompilovaný pomocí brotly, nebo jestli kompilovat vůbec neumíte a takovýhle věci. Tak to, co se většinou dělá, je, že většinou se cacheuje jenom podle cesty. Potom méně často řekl bych, jo, většinou řekl akorát gety, nemá smysl řešovat pousty. Takže bude poust typicky něco mění a není tam moc obsahu k vrácení, takže v naprostý většině se cacheují jenom gety. A většinou to bývá cesta, řekl bych tak třeba ve třetině případů, k tomu třeba ten zákazník chce, aby jsme odlišovali verze s různýma argumentama. A v naprostém minimum případů to chce odlišovat podle hlavičky. Podle nějakých hlaviček. K tomu bych zmínil, že existuje taková velmi speciální hlaviška, kterou může vracet origin, prostě ten, kdo servíruje obsah, a to je hlavička very. Tady máme odpověď, tady mám tu 200 a 304. Třeba můžu requestit XYZ, asi udělám get XYZ, a naspátek mi přijde odpověď. A ten server, ze kterého to requestím tu stránku, tak tam může vracet jinou verzi pro to, když chci češtinu a jinou, když chci angličtinu. A vrací to pod stejným URL. A dělá to podle hlavičky accept encoding, accept language, kde pokud mám na první pozici češtinu, tak mi vrátí českou stránku, pokud mám na první pozici angličtinu, tak mi vrátí anglickou. Třeba typický příklad je domovská stránka Google. Buď vypadá česky, nebo vypadá anglicky. Nebo jakýmkoliv asi 90 dalších jazyků. A tady by bylo asi docela špatný to ukládat, takže bych uložil to do cache jenom podle té cesty a kdybym přišel do toho na stejnou cestu, takže bych to naservíroval znova z té cache. Takže mi třeba první request můžu udělat nějaký Slovák a já když tam pak udělal druhý request jako Čech, tak se mi vrátí slovenská verze homepage Google, což asi nechci. A většinou to nechce ani ten zákazník, aby se to tak nechovalo. Na to existuje mechanismus přímo ve specifikaci HTTP, a to, že odpověď se dá vrátit hlavička very. A
tím může být vyjmenovaný hlavičky, na kterých to záleží. Tady je třeba except language. A já si pak musím u sebe poznamenat v rámci té, co dělám, je, že tohoto je sice uloženo pro XYZ, ale je to uloženo jenom pro except language tohleto. A zároveň se tam někde musím globálně poznamenat, a když někdo dělá request na tohleto, tak se to liší podle except language. Tedy když mi přijde s vyhovujícím except language, tak mu vrátím to, co mám z cache, pokud musím s jiným, tak udělám ten request dál. Tady to je věc, která to hrozně zkomplikovala, ale vlastně docela dává smysl tak, jak je dneska postavený internet. Takže vlastně tu ve chvíli, kdy děláte request, tak si můžete spočítat nějaký cacheovací klíč. Většinou se tomu říká v technickém žargonu proxy cache, PCK, což je prostě právě nějaký klíč, po kterým si to uložíte na těch svých strojích. Ale v momentě, kdy vám přijde odpověď, a v té odpovědi je hlaviška very, tak musíte ten prostě cache klíč změnit a přepočítat to. A uložit to do úplně jiného místa, než jste mysleli. A pokud jste si třeba mysleli, že jste vám přišli dva stejné requesty a oba dva odbavíte tím stejným jedním requestem na origin a ten druhý jste zapouzovali a čekáte, než se vrátí ten, co pak vrátí tohle, tak pak si ten druhý může uvědomit. Aha, ale to vlastně není stejný, tak já musím odpouzovat a poslat tam taky. Takže to udělalo hrozně komplikovaný, ale tak to dneska funguje. No. Je to ne zase tak moderní, jako, myslím, že už byla věc specifikace HTTP 1.1. Takže vlastně docela stará hlavička, ale hrozně to komplikuje. No a vlastně nevím, kolik mám času. Myslím, že ještě mám asi 10 minut necelých, pokud si pamatuju správně. Tak poslední věc, co bych tady chtěl nachousnout a co myslím, že jako docela hezký téma je že ta cache, co stavím v rámci CDNky, tak nemusí být akorát jednovrstvá, ale může být více vrstvá. Co to znamená? Nebo jak si to můžu představit? Jsem si tady, když si kreslil ten obrázek, který už jsem smazal, tak dvě tabule zpátky. Ale měl jsem tady nějaké své edge. Na kterém přicházely zvenku požadavky od klientů. A ty tady pak, pokud ten soubor neměli v cache, tak requestili ten soubor tady z nějakého zákaznického originu. Tak já to nemusím mít jenom takhle jednovrstvé, ale můžu si tady třeba udělat ještě třeba dvě mezivrstvy. A zároveň řídit, co kde se má cacheovat. Nemáme disky, které by měly nekonečnou kapacitu a celý internet se bohužel na jeden takový stroj nevejde, tak tam se vejde jenom nějaký omezený počet souborů, co si cacheuje. V momentě, kdy už se mu tam nějaký soubor nevejde, tak třeba ten nejdéle nepoužitý soubor zahodí a místo něj uloží ten nový. Případně třeba hned na úplně první request ten soubor neuloží, ale může ho třeba nechat jenom protéct skrz tu CDNkovou síť. A pokud někdo request nějaký soubor, který chce někdo jednou za den, tak nemá smysl ho cacheovat při první requestu a třeba si jenom poznamenám tady ten soubor, třeba tady ta adresa, nebo obecně tady ten proxy cache klíč, který někdo requestil, tak má teďka score 1. A teprve potom, co dojde ke score 3, tak si řeknu, to asi chce hodně lidí, to má smysl si uložit. Takže si právě můžu říct, že až při třetím requestu si to uložím, a potom už to mám uložené a od té chvíle to nepřeposílám na další vrstvy, dokud mi to nevypláchne z cache nějaká víc populární věc. Jak se do toho pak zapojí ty další vrstvy? No, co se mi vlastně děje tady, je, že na všechny tyhle ty stroje, co mám třeba v rámci stejného popu, nebo třeba i v rámci
různých popů, ale v Evropě, takže furt se třeba s týma uživatelama chodí ty requesty docela náhodně. Takže se pak stane asi to, že každý z nich bude mít nachyšovanou tu stejnou věc. Prostě ten nejpopulárnější content, což se vejde do těch 200 GB, co tam má SSDčka, nebo co to třeba drží v rámce. A to bude odbavovat. A věci, co nejsou tak populární, to třeba nedosáhnou tak vysokýho skóre, aby se nachyšovaly, tak propadávají skrz na další vrstvy. Co ale pak už můžu dělat na dalších vrstvách, je to, že provoz směruju. Už nejsem hloupý uživatel, který vlastně nic neví o interní struktury CDNky, ale už jsem v rámci něčeho počívám kontrolu. Takže si můžu říct, nebo můžu říct si třeba tady ten klíč, si třeba spočítat nějaký hash, nebo tím třeba hashovat, který z těch strojů ve druhé vrstvě si vyberu. Tudíž, tady ty stroje mají všechny zhruba stejný obsah, všichni se duplikují, každý z nich si prostě ukládá ten skutečně nejvíc populární content, ale v momentě, kdy už něco propadává na další vrstvu, tak všechny requesty na ten stejný film z Netflixu nebo něco takového jdou sem. Všechny requesty na ten jiný film z Netflixu jdou naopak sem. Takže od té další vrstvy kamkoliv dál, už mají ty jednotlivé stroje unikátní obsah. A to hodně pomůže kešování, kde tady vlastně, i kdybych tady dokupy měl storage třeba 10 tera, ale bylo by to rozdělilo na 10 strojů, tak vlastně efektivně mám tu storage jenom tera. Akorát jsem si zvedl, kolik toho jsem schopný odbavit, ale ta storage tý cache je jenom 1 tera. V momentě, kdy budu mít ve druhé vrstvě taky 10 strojů, a každý z nich bude mít to jednoterový SSDčko, tak tam už ta efektivní storage je ale skutečně těch 10 tera. Ten obsah je unikátní na každém zíru, protože si právě směruju podle toho kešovacího klíče, kam to jde. A tady to můžu vrstvit i třeba do další vrstvy a pak až na ten základnický origin. A co se mi stane? Ten nejvíc populární content se mi kešuje na... Pokud je něco populárního, tak na to přijde spousta requestů. Těch prvních pár requestů propadne skrz celou síť. A třeba pokud mám na všech vrstvách nastavenou kešování stejně, tak třeba při třetím requestu se to všechny vrstvy nakešují a pamatují si to. Ta věc je tak populární, že mi zůstane tady na tom Edge serveru a requesty na ní odbavuje tady už jenom ten Edge, který si to stále drží ve své aktivní paměti. Je to stále dostatečně populární, aby se to nevypláchlo. A tudíž přestanou chodit requesty na tu druhou a třetí vrstvu, na tyhle ty soubory. Takže to vypláknu ze své cache. Tedy, co je docela důležité pozorování, třeba na rozdíl od jiných cache, na které jsme zvyklí, tak více vrstvá CDNka není inkluzivní cache. To znamená, že tady ta vrstva neobsahuje všechno, co obsahuje ta vrstva přední, ale naopak obsahuje obsah navíc. A to tak vlastně docela zajímavým způsobem zvedá tu efektivní kapacitu. Ne zase tak dramaticky, ale zvedá jí to. A stejný mechanismus funguje potom s jakoukoliv další vrstvou. Myslím, že nejvíc máme postaveno, co se tam ukázalo efektivní, tak jsou takhle tři vrstvy za sebou. L0, L1 a L2. A to funguje docela hezky. A myslím, že pak dokonce v některých setupech pro některé zákazníky máme ty L2 postavení skutečně obrovský. Že to jsou stroje, které už jsou pomalý, mají plotnový disky, ale mají třeba diskový pole, který je velký 40 tera, nebo něco takového. No. Tak my používáme nějaký cenově výhodní disky, kde je nejlepší poměr ceny za terabyte. Ale jo, jako tady už nám nevadí, když ten stroj má trochu menší latenci, trochu vyšší latenci, protože na něj chodí relativně málo requestů. A requesty, co jsou populární, pokud se třeba nějaký soubor stane tady hrozně populárním, tak si ho prostě cashnou skoro okamžitě na nějaký z těch dalších vrstev, když je o ně zájem. A taky docela často máme udělání to, že vlastně ve všech popech máme, pokud už máme víc vrstvý setup, v každém popu máme L0 a L1, právě aby tam dobře fungovala ta efektivní kapacita, tak tam
máme i ty L1. Tady tam máme replikování třeba po těch, nevím, 50 místech, kde chceme servírovat víc dat. A jenom v nějakých úzlových datacentrech, třeba v jednom datacentru v Americe, v jednom datacentru v Evropě, v jednom datacentru v Asii, máme i tyhle ty L2, které dělají tu poslední vrstvu cache předtím, než to jde na ten zákaznický stroj. Máme některé zákazníky, kteří jsou trochu paranoidní nebo trochu choulostiví, když jim najednou přijde moc requestů na origin, že jim ten origin trochu položí. Jsou bohužel lidi, co tím, aby jsme servírovali 2 terabity trafiku, ale v momentě, kdy jim na ně pošlem 20 gigabit, tak můžou. Tak, co k tomu ještě říct? Co jsem vlastně vůbec nenakousl, je nějaká ochrana před DDoSama, ale to by možná byla skoro samostatná přednáška, to podle mě v posledních 2 minutách nestihnu. Tak spíš, jestli jsem třeba něco vysvětlil špatně nebo moc rychle, ještě by vás zajímalo, klidně se ptejte. Já jsem možná zeptal, jestli tady moc hloupý dotaz, tak ta L0 vlastně kešuje ve své operační paměti a hard disk nepoužívá. No, jak kde, máme thread, který se třeba používají pro nějaký live streaming, takový ty živý videa, jako jsou nějaký třeba streamy na Twitchi a podobně, tak tam, pokud stavíme si ta pro takovýhle live streaming, tak tam typicky máme thread, který mají jenom spoustu ramky, třeba 500 giga ramky, a nemají skoro žádný disk. Protože tam tu věc chce spousta lidí, ale jenom v jednu chvíli, aby si starý třeba 5 minut už nechce nikdo. Takže tam děláme tohle. Pokud to jsou třeba nějaký běžní servery, tak tam i na L0 máme normálně SSDčka. Máme tam třeba 2-3 tera v SSDčkách. Jo, ale v tom prvním případě by vlastně bylo rychlejší se zeptat té druhé vrstvy, která má ve své operační paměti něco s menší prioritou. A je to tak. Teď to asi nechápu, jo. Jakože prostě v tom prvním případě, kdy to mám fakt v té operační paměti a nesáhá do žádného SSDčka nebo prostě hard disku, tak jo, jasně. Jestli síťová latence v rámci stejného datacentra je menší než latence disku. U SSDšek ne. To má smysl u plotnových disku, ale SSDška jsou většinou, pokud máš dobře udělaný, tak jsou podle mě srovnatelně rychlí až rychlejší, než se ptát po síti. I v rámci teda stejného reku. Do jakým rysu teda mají různý zákazníci různý stroje, jestliže teda ty streamující mají? Jako třeba jak to máme stavěný my, tak pro nějaký velký zákazník máme skutečně dedikovaný stroj, kde třeba mají velmi specifický setup. Přesně nějaký takový live streaming, jako jsou videa stylu videa na Twitchi, něco jako je tady ten streamovaný obsah, tak ty mají úplně separátní stroje. Pak nějaký jiný velký zákazníci mají taky svoje vlastní stroje, aby nebyly ovlivněni ničím jiným. A potom malí zákazníci, typu třeba, myslím, že právě jak ten Avas, tak Alza, který jsou u nás, tak ty odbavujeme ze společných strojů, kterým nazýváme takzvaný public. Jsou prostě sloušení ty zákazníci, co jsou relativně malí. Ale prostě ty úplně největší zákazníky máme, takže mají skutečně vyhrazený hardware. S tím, že jsme dosáhli schopni operativně třeba rozhodnout, že teď najednou třeba ten zákazník potřebuje o hodně víc věcí, tak mu vyhradíme víc strojů v tom datacentru, protože tam máme nějaký spare stroje, případně ubereme nějaký stroj z publiku, vrazíme je zákazníkovi, nebo ubereme naopak stroje od zákazníka, vrazíme je do toho publiku. Tady to umíme dělat docela operativně. Asi ne tak dobře jako Cloudflare, náš cíl je někdy dohnat Cloudflare, ale to bude trvat ještě spoustu let. Ty třeba mají hrozně krásný blogový zápisky, pokud někoho zajímá, tak tyhle ty webové technologie doporučuju blog, co má Cloudflare. Tam velmi často rozebírají nějaký různý výpadky internetu, nějaký nové technologie, jak s nimi zacházet v rámci CDNky. Posílají tam spoustu, zveřejňují třeba spoustu pešů do Nginxu, což teda my taky děláme, ale nemáme tak pěkný blog. A oni toho dělají o hodně víc. Prostě Cloudflare je tady tam technologicky asi the top. Tak, ještě někdo napadá nějaký dotaz? Tady HTTP 2.0 a takový ten push protokol? Jo, push protokol asi před
Neselým rokem se Google rozhodl, že ho z Chromu odstraní. A Push Protocol se ukázal, že vlastně úplně moc nefunguje. Pokud myslíš takový to preloadování stran. No, jasně, že prostě v momentě, kdy někdo requestí index, takže mu rovnou pošleš CSS-ko a JavaScript. No, to se ukázalo, že vlastně není úplně praktický. Protože docela často někdo chce ten index, ale to CSS-ko a JavaScript už má nakešovaný a musí ty stream nějak odmítat. A i tak mu prostě prodlažíš třeba prvních 100 bytů z každého streamu, nebo 100, no, možná víc, první třeba 10 kilo z každého streamu. A je to zbytečný, třeba zvláště, když někdo má mobilní data. Takže push protokol, co je u HTTP 2, moc šikovnej není. Ale vlastně obecně HTTP 2 samo o sobě je hrozně šikovný v tom, že v rámci jednoho spojení můžeš mít víc streamů, který si můžeš třeba nějak prioritizovat, který chceš víc, zrovna, že tě třeba víc zajímá ten index a obrázky než jako poslední. A obecně, že vlastně nemusíš vytvářet stovku TCP spojení, aby si našel ty obrázky paralelně, ale prostě otevřeš jedno TCP spojení a v něm v rámci streamu v tom HTTP 2 protokolu stavíš všechno najednou. To je to hrozně hezký. Navazuje pak na to ještě HTTP 3, což je hrozná obluda, která už neběhá po TCP, ale po UDP, takzvaný prostě quick protokol. A to je hrozná věc, ale stává se to velmi, velmi populární teďka. Nemá by tam CDN také teoreticky se nějak dívat na to, co posílá, aby odhadla, jaký další věci budou no, třeba předkešovat? Občas, jo, to se občas dělá. To je vlastně jakoby, je to něco jako ten push protokol, ale nepočítá se to našich zákazníkům. Občas jsme třeba s nějakýma zákazníkama domluvený, že nám v hlavičkách, co posílají zpátky, ještě třeba vrátí nějakou preload hlavičku. A my víme, že to nás odkazují, bychom si tak měli preloadnout do té cache. Protože to velmi pravděpodobně bude někdo brzo chtít. Takže to děláme, ale vlastně to funguje jenom mezi zákazníkem a CDNkou, ale už to se vlastně docela opouští mezi CDNkou a koncovým klientem, protože tam vlastně nevíme úplně dobře odhadnout, co ten klient už má ve své lokální privátní cache, třeba ten browser, a někdy třeba by se posílali věci, co jsou na nic, co už prostě má. A tyhle hlavičky preload jako s tím jenom, co se má načíst bez toho, aby to posílal všechno, nebo vlastně ty se používají, ne? Jo, ty většinou nejsou v hlavičkách, ale ty jsou v HTML hlavičce, nebo na vršku HTML. No, ale proto skoro není podpora, no. Tady to, co jsme třeba dělali, tak to bylo něco dost speciálního, specifického, byly to X hlavičky, prostě prefix X něco v hlavičkách. Je pro hlavičky právě pro takovýhle jakoby použití, nestandardizované použití. A tam se vlastně člověk může posílat, co chce, a nemůže se, může se třeba právě tak dohodnout zákazník s tou CDNkou, že se takhle budou nás vyměňovat nějaké informace o tom, co třeba může být vhodný kešovat, co nekešovat a tak. A s tím je teď ještě napadla poslední věc, kterou bych možná rád zmínil. Občas se stane, že zakešujeme něco, co úplně zakešovat nemáme. Třeba třeba místo vrtačky hlavu, třeba ideálně mrtvýho koně na dětském hřišti nebo něco takového. Prostě se může stát, že ten zákazník potřebuje tu cache nějakým způsobem vypláchnout. Prostě pokud to je nějaký třeba portál na sdílení videí, tak tam někdo uploaduje nelegální video, nebo pokud to je programátorská chyba, tak místo vrtačky se tam objeví hlava koně mrtvého na dětském hřišti. A zároveň ten obrázek měl u sebe, tady to ulož na 14 dnů, nebo tady to video, co si skešnul, ulož na 14 dnů. A úplně člověk nechce, aby se mu 14 dnů ukazoval místo vrtačky hlava koně. Dá se to samozřejmě vyřešit tím, že se na straně toho webu změní ta URL, ale pokud je to třeba nelegální obsah, tak úplně není vhodné mít nelegální obsah na své doméně. A člověk se ho chce prostě zbavit, takže většinou, co zákazníci hodně chtějí, a podporují v podstatě všichni, je udělat nějaký purge. Prostě říct,
tady tu adresu lomeno kuň.jpg, tak si smazat. A to začíná být docela vtipný u té výsi vrství cache. Tak se vám může stát, že to třeba vymažete odsaď, ale než to stíhnete vymazat odsaď, tak se to zase stáhnete zpátky. Takže tam je potřeba dát trochu pozor, mazat to odzadu. A tak, no. Tak, ale myslím, že už asi přetékáme do basketbalu, se obávám. Takže asi musíme, nebo poslední dotaz. A pak končíme. Když jsme si říkali, že ten Cloudflare je CDN-ko, a máme nějakou jednoduchou stránku, která by ten normální CDN-ko nepotřebovala, ale máme to jako malou část, prostě pár obrázků, ale chceme mít třeba ve vysoké kvalitě a tím pádem nechceme mít jako na vlastní počítači, ale právě uměl jsem, aby se načítalo rychleji, tak kde právě ten Cloudflare využít tomu, že bychom jim řekli, že tady to na cache pro všechny a oni se budou ptát přímo tebe. Jako jde to udělat, pokud si to u nich zaplatíš, protože typicky, když si objednáš nějakou CDNku, tak si třeba objednáš, nebo buď můžeš platit podle toho trafiku, co skutečně CDNko odbaví, nebo třeba nějaký měsíční paušál podle odhadování velikosti, něco takového. A jenom ve své stránce pak neuvedeš odkaz, jenom jakoby ten obrázek dosí svojí domény, ale prefixy jsou prostě jinou doménou. A to jde potom z toho Cloudflare. A myslím, že už musíme skutečně končit. Tak jo, tak děkuji za pozornost, otázky, tak později.